Na trase Praha-Karlovy Vary se může stát ledacos. Jedeš, potvoro. Kde u vás potvora, vy zprostňáku? Je tu hudba na přání. Dnes si námi všechno klape, v rytmu jediné. Láska. Oh, děkuji, pane. Kouzla. Dokonce i létání. Ale už přestává všecko. Česká komedie Florence 13:30 v pátek ve 20 hodin na CS Filmu.